Jaká je situace v cukrové řepě? Všichni, kdo ji pěstujete, moc dobře víte, samozřejmě ta ekonomika je tam leckdy tak na vážkách, nicméně ta cukrová řepa stále dokáže zajistit poměrně zajímavé ekonomické přínosy, ale ta ochrana vyžaduje poměrně intenzivní přístup. Mluvím zejména tedy v současné době o fungicidní ochraně. Je to z toho důvodu, že vlastně ty rostliny cukrové řepy jsou napadány intenzivně zejména šířící se cerkosporou. Ta cerkospora je navíc poměrně agresivní a v posledních letech už se setkáváme prakticky ve 100% z jejich rezistentní populací na strobiluriny, takže těch řešení ubývá a ta fungicidní ochrana je čím dál složitější. Navíc, vidíme za chviličku, se potýkáte také s tím, že výrazně ubylo účinných látek, které můžete použít pro ochranu cukrové řepy. A to je samozřejmě problém, protože se zužuje možnost výběru účinného fungicidu. No a také samozřejmě dochází k tomu, že je dost těžké předpovídat, jaké bude počasí, nejen za 2 dny, ale pokud se bavíme o plánování fungicidní ochrany, tak samozřejmě dneska nikdo neví, jak bude za týden.